Bohemka z Kopaniny jede s porážkou 0-2. Názor trenéra na dnešní utkání? Tak já si myslím, že utkání ovlivnilo vyloučení našeho hráče Pařízka, který prostě byl nedisciplinovaný, kritizoval rozhodčího. Jo, nevím, nedokážu posoudit z lavičky, jestli tam hráč Kopaně hrál ruku nebo nehrál. Prostě samozřejmě tohleto si nemůže hráč v jeho věku dovolit tohleto. Jak je to možný, že si to dovolí? No tak prostě emoce, nedokázal udržet emoce na úzdě, no, aby kritizoval rozhodčího. Takže tenhle ten moment i v souvislosti s tou brankou, která v tu chvíli padla, byl důležitý. Samozřejmě, já si myslím, že do té doby jsme byli vyrovnaným soupeřem, jako vzhledem k terénu, povětrnostním podmínkám se hrál fotbal, jaký se hrál, že to byl jednoduchý fotbal, spoustu nakopáných míčů, terén taky tomu moc nenasvědčoval na nějaký kombinační hře, takže se to hrálo ve středu hřiště, my jsme si myslím hráli slušně, až do této situace, kde prostě došlo k vyloučení a následně pak gól, který vlastně předtím byl gól a pak vlastně byla ta kritika toho rozhodčího. No samozřejmě gól do šatny domácím hodně pomohl, sklidnili se a pak si myslím, že druhý poločas už z naší strany to bylo hodně bojovný. Já vím, že vždycky se hraje v 10 líp, protože se to mužstvo semkne, myslím si, že jsme hráli dobře, ale bohužel jsme se nevypracovali nějakou vyloženou golovou šanci, kterou bychom proměnili. Co jste říkal hráčům, když šli do druhé půle, bylo to proti větru a vlastně v 10, jaký tam šli úkolama? Když s úkolama držet co nejdýl stav 1-0 pro soupeře a čekat na jednu, dvě příležitosti, které přišly, ale bohužel jsme nedokázali proměnit. Fanoušci čekali, že v útoku nastoupí oba vaši výborní útočníci. Ibe zmeškal, nakonec Ibe hrál a zmeškal ho právě vystřídal. Proč? Tak to souvisí s taktikou na tenhle zápas. Já jsem chtěl úvod zápasu odehrát dozadu kvalitně s tím, že nedostanem brzo branku, protože v minulých utkáních jsme dostávali. Tak jsem sadil spíš na defenzivnější hráče, kteří jsou pohyblivější ve středu hřiště. Oni, jak jsou tam dva, Meškal s Ibem, tak oni se moc nevracejí a myslím, tady by nám to udělalo velký problém, že jim nás domácí přečíslovali. Bohemians, čekalo se možná, že budou hrát víc nahoře. Jak to hodnotíte uvnitř klubu? Tak samozřejmě majitel klubu, pan Kapr, počítal s tím, že budeme hrát druhý, třetí místo, ale bohužel kvalita kádru tomu neodpovídá. Pardon. 50 korun pokuty. No, děkuji. Takže to znamená teda, není spokojen. Není, no, tak uvidíme, co přes zimu samozřejmě budeme chtít posílit, jo, budeme chtít zkvalitnit hru, do takové té fotbalovosti víc kreativnějších hráčů, aby jsme tam měli, bohužel uvidíme, jak se zachová vedení klubu, co mi dá jako za možnosti, abych přivedl za hráče. Takže děkujeme a držím palce pro zbytek podzimu, jeden zápas a potom na jaro. Jo, tak děkuji moc.